Dávno předtím, než čas dostal jméno, stvořil první mistr spinčiců s pomocí 4 zlatých zbraní Ninjago. Tyjo, tam bych tak chtěl bydlet a bejt ninja. To by mě fakt bavilo. Škoda. Si se tam nikdy nedostal. Ale tamhle jde zrovna jejich mistr. Tyjo, já se tam asi budu podívat. Tam bych fakt chtěl jednou bejt. Ale asi nebudu. By se musel stát zázrak, abych tam byl. Zázraky se nedějou, já na ně nevěřím. Hlavně já nemám žádné schopnosti. To je ten problém. Já fakt ani náhodou se tam určitě nedostanu. Tyjo, tady je výhled. Se tam zkusím dostat. Budu si hrát na ninju, já se dostanu do toho jejich chrámu, to mě bude zajímat. Ale ten mistr odešel. Sneaky. Jsme to neslyšeli? Hustý. Jsem tady. Hustý. Kdo jde? Dobrý den, synáčku. Dobrý den. Co to ty tady hledáš? Já jsem si hrál vždycky na ninju, tak jsem se šel podívat. Já doufám, že vám to nevadí, já se moc omlouvám. Počkej, synáčku, já něco přinesu. Třeba by se ti to mohlo líbit. Dobře. Může si tady zkusit tu prolízačku, prosím, zatím? Za chvíli. Jo. To docela bolí. Už to radši nech. Si tady sednu. No je to super. Tak, klidně si tady seď, nebo stůj, to je jedno. Dobře. Stůj na místě a já něco zkusím. Co to? To jsou šurikeny ledu. Ninjaky blesku? Čekej. Co to dělá? Já cítím... Cítíte energie? To je, co jsem si myslel. Vy asi budete zelený ninja. Já? A vy ho nemáte? Ano, vy. Takže. Vy ho nemáte? Nemáme. A co se stalo s tam tím zeleným ninjou, s tím Lloydem? O tom já nerad mluvím. Dobře, tak nic. Mistře, nemáte nějaký jídlo? Protože já mám půl života. Mám hodně jídla. Ne? Já tam něco najdu. A mistře, já budu mít i ty schopnosti, co měl zelený ninja. Ano. Tak tady máš nějaké jídlo, my ho máme hodně. To bude stačit.
Dobře, děkuji. Tak, trénuj. Zalez až na nejvyšší bod. Ano. Já si počkám. Jo. Tam je nějaký barel, tak mám ho potom otevřít, nebo? Ano. V něm je tvoje odměna. Dobře. Tady je nějaký prášek svítící. Hustý. Podej mi ho. A já ti taky něco dám. Perfekt. Tak, já se zajdu zase k sobě. A mistře, já tady budu bydlet. No ano, synačku, ano. Hustý. Tady máš takovýhle speciální sviteček. Tam se naučíš jeden speciální switch, který každý ninja umí. Zatím teda jen, já si tady vyřídím objednávku z Alvy. Mistře, počkat. Ano. Taky ty jsi už u něm. Dobře, A teď se mi to je přidá. super, to je super. To je super, uč se dál, trénuj. A Já musím kde budu vyřídit. bydlet? Mistře, kde budu bydlet? Tamhle, jak je zelený. Jak je tam zelený koberec. Děkuju. A můžu Já zatím dovyřídit. Jo, běž. Já zatím vyřídím balíček z Alfy. Post zelenýho ninja. To je příjemné. Tak jo. Jo. Nič. Oh. Tak, kde je moje objednávka? Mistře, já jsem vyskočil. Počkejte. To je super. Mistře, koukejte, kde jak je jsem se můj naučil už. Ano, co jste se naučil? No perfektní. Trénu, to ještě nemám vyřízený. Jo, nesmíš to moc přehánět, synáčku. Dobře. Ještě trénuji, já potřebuji vyřídit balíček z Alvy. Dobře. A co jste si objednával, pane? Speciální, to je tajemství. Dobře. Je ten můj balíček. Já jsem si víc objednával tohoto takovou drahou věc, ale já vám ještě pořád nepřinesli. Co to dělají? Mistře, můžu se jít podívat ven, prosím? Jo, běž synačku, klid si tam taky běž. Balíček z Alsy. Vzácně. Ale to neumím. Já umím vyvážet věci.
Mistře, já jsem viděl, jak z nebe spadl nějaký meč. Nebo něco takového. Něco z nebe spadlo? Jako kdyby se s časem něco stalo. Tady je, mistře. Tady je něco. Počkej, moje objednávka s Alison. Mistře, koukejte, co jsem našel. Dejte mi chvíli. No, co jste našel? Mistře. Co? Ukaž mi to, podáš mi to. Jako kdyby se čas vrátil. Mistře, koukejte, mně se změnilo toto. Mně se změnilo to tornádo, nebo jak se tomu říká. Koukejte. Ukaž. Je nějaké větší. Ještě se mi změnila barva. Jaká barvička to je? No to je perfektní. A tohle je taková speciální relikvie. Na to si musíme... Hnout už, ona už je docela pozdě. No, běžte. Dobře, děkuji. Já tady zatím zařídím. Mistře, lehnete si taky? Jo, za chvilinku. Dobře. Tak nechcete s něčím pomoct ještě? Já vám pomůžu. No, dobrý. A koukejte A balíček se u sebe v pokojíčku. No. To máš. No, perfektní. To se nech. A běž spinka, to je už taky vyspala. Tak je čas vyživit ten balíček. Dobré ráno. Dobré ráno, synáčku. Dáte si snídaní, pane? Jo, dám si. Mistře a zelený ninjové mají nějaký chrám, ne? Chrám. Jo, znám jeden speciální chrám, který by se ti hodil na lepší schopnosti. A nenajdem ho, a my ho budeme hledat? No hele, já nevím, jestli nejsem jistý, jak se úplně hledá. Aha, Yes. mistře, ale to bychom měli jít až zítra, ne? Jo. A příští díl bude. Okay. Tak jo. Tak ho najdem Já jdu zatím. zítra. Aha. Tak já už budu asi si lehnout zase už. Jo, běž si lehnout, já zatím. Jo, běž, já zatím. Tak jo, konec.